Dobrý den, podzim máme v plném proudu a v dnešní krátké sekvenci si ukážeme, jak funguje polarizační filtr při focení podzimních potoků. Takže jdeme na to. Takže tohle je záběr, kdy efekt polarizačního filtru není využit. Nyní filtrem pootočím. Tak a nyní vidíte, že zmizely veškeré odlesky, zvýraznily se krásné teplé podzimní barvy a zmizely nám odrazy na vodní hladině. Takže ještě jednou zpátky a znova polarizujeme. Takže zde máme potok plný podzimního listí a v levé dolní části obrazovky můžete vidět odlesk oblohy, který po otočením polarizačního filtru zmizí a zároveň se zvýrazní teplé podzimní barvy na listí. Takže teďka zpátky a znova polarizujeme.